Tak čau, je tady Motobl 84. Jak víte, tak jsem byl v Praze na motosalonu v Letňanech. A jak asi víte z minulého videa, tak mě tam naštvali ty výrobci, jaký mají vlastně sváry. Na to, že to valí stroje, tak některé ty sváry jsou doopravdy hnusné. A říkám si, jak je vůbec možný, že to lidi furt kupujou. Tady jde o to, že lidi spíš koukají na to, jak ta motorka vypadá zvenku. Ale už nekoukají na to, jak vypadá rám, jak je udělaný, jaký tam jsou výstuhy, z jakého je to materiálu. A to si myslím, že je jako hodně důležitá věc. Zvlášť třeba, aby jsem si dával i hodně velký pozor, když člověk něco kupuje z bazaru, aby něco nekoupil prostě tady s tím hnusem, co je třeba tady. Například, jo. Myslím si, že by to šlo zavadit i líp. Jak je třeba na tady tom snímku, tak ten jako spodní hnus svár, tak je opravdu hnus. Jako to se na mě nezlobte, ale tohle je doopravdy hnus. A tady jde hlavně o to, že na tady těch rámech jezdíme my. My si užíváme tu pohodu, my si užíváme ten víkend, kdy někam vyjedeme, ale nejezdíme náhodou si takhle díky tady tomu pro smrt. Pro smrt je z toho, že prostě jsou ty motorky nedodělaný, když to tak řeknu. Nebo tak, že výrobci na to totálně kašlou. A když přijde například první zatáčka, praskne svár, jakoby svár praskne a motorka se rozejbe, ani nevíš jako jak. Takže na této bych si tak nějak dával bacha. A já jako neříkám, že jako všechno je špatný. Ale musíš si dát bacha jako co vůbec kupuješ. Já nechci na nikoho jmenovat nebo ukazovat, ale jde opravdu o to, do čeho člověk jde. A to je hodně podstatný, třeba z toho množství těch výrobců, co tam prostě bylo, tak by jsem si vybral tak 5% prodejců, u kterých si řeknu jo, tak nabízíte to, co máte. A jenom 5% z té hromady těch lidí. A neříkám, je to prostě věc, u který se může stát, že prostě někde něco praskne, jako tady třeba je, tady je únava materiálu, tady nejde o žádný svár, jo, tady je prostě vidět únava materiálu na tom. A je to jenom materiál. Ale já teďko nevím, jako, jak to mám dál rozvést. Ale třeba na této snímku jsou teďko vidět krásné sváry, které nejsou sváry a jsou to spíš nějaký kydance. Zatím tady na tom pitbajku, tak jsou zase nádherné sváry, pěkně dojetý do konce, mají stejnou vejšku. Takže tam je i podstatný, jak vypadá ten svár. A myslím si, že každý laik by to měl prostě poznat. Svár by měl být takovej, že prostě bude celý stejný. Po celý tý svý prostě šíři bude úplně stejný. Je to automaty. Ne jako tady na tom snímku, kde to bylo vlastně ze skútera, kde to prostě bylo
hnus, prostě nedovařený svár, tam ten svár popravdě ani není. Což bude teďko na tom dalším snímku. Myslím si, že tady je nějaký domá dokutil, který si vyrábí rám. A musím si říct, že to vypadá docela pěkně ty sváry a bude to asi chvíli fungovat. Ale pak jsou i takový, který prostě ten rám praskne a aby ušetřili, tak udělají něco takovýhleho, jako vidíme teďkon. Jak říkám, sváry jsou pěkný, pěkně je to zpracovaný, ale já nevím, já jako z mýho úsudku, tak něco takového bych si asi už v životě nekoupil. Kdyby mi to někdo nabízel, ale řekl mi, ale je to zavařený, vystužený, ale ještě, že to ještě lepší, než to má být. Tak mu řekl, sorry, ale ne. Já to zkoušet nebudu, já nebudu ten cestovací jezdec. Jinak doufám, že tady to se vám tak nějak líbilo tohleto video, je to takový kratoučký video. Chci vás doopravdy poprosit, myslete na to, když kupujete motorku. Ať je nová nebo z bazaru, ale prostě myslete na to, jak vypadá, jaký má zpracování, jaký má sváry. Doopravdy si to obejděte, aby nějaký kutil tam neudělal nějaký hnus. Takže tadyhle to je teda všechno z mýho videa. Já doufám, že se vám to líbilo a doufám, že mě budete sledovat dál a doufám, že tady to nebylo nudný. Takže mějte se hezky a zase příště u dalšího videa. Tak se mějte. Čau, čau.